pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. Já řídit umím. No tak vy to pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej let. Jednou uklouzneme a je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Kde může být? Tak tady vás mám. Jsme to dokázali! Vyšlo to! Ohni! A mat! Vás tedy zastav u budky a zavolej mu. Pozor! Co to kurva děláš? Chceš to vzít, že já jsem naboural do tvého auta? Rozumím. Zavolejte policii! Občas něco děláš pro Deleka, ne? Ty už pracuješ pro Eddie. Všichni musíme dělat, co musíme, když chceme víc peněz. To snad nemyslíš vážně! Hej, v tom autě je mnohem víc honem, než ujedou. Dobrá rána. Podetelí asi metr 80, vysoký průměrné postavy. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka! Sakra, máme tady problém. On má bouchačka! Ne, přijdi! Tebe bych nechtěl vás. Jaká tady živej? Bůh, kdo střílí? Ha, ha, to neumíš? Nejsi to silnej. Hurá na ně! Čujíš na mě? Hej! Povídám. To čujíš na mě? Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Ty idiote! Co to jako děláš? Ty hajzlové jsou pošahaný, Lito. Všichni chcípnou, kurva. Všichni! Pomoc! Pomoc! Je to pojď sem, tudy vede cesta pryč. Pojď sem, Vito. Hello there.
Teď mě dobře poslouchej. Dávej si pozor na policii. Rozumím. Když spácháš nějaký přestupek, objeví se ti nahoře bloček, znamená to, že máš zacvakat pokutu. Stačí zastavit, zaplatit, když je dál. Nestačili říct ani B a než se slovo vzpamatovali. Byli jsme tam. Co to bylo? Mambo Italiano, mambo. Spadlo to. Zproboha blátnil. Zkus taky točit volantem, ty! Tady končím! Makej, nesmí nám pláchnout! Jeď, herko zatracená! Vydrž! Tak pojď ty, hajzle! Tak tě máme, parchante! Pan Morello je pěkně nasraný! Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád! Takže ti budeme muset dát malou lekci, aby si zpamatoval, co není správný. Měl bys plávat. Šlápni na to, jsou pořád za náma! Parchanti, chcípněte! Skvěle, máme je z krku! Šlapni na to, nebo je s náma amen! Co děláš? Budu platit kouli nebo co? Parchanti, tohle je přepadení! Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane! Počkej na mě, to ti přeskočilo! Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. Původně jsem byl taxikář, ale jak vždycky říkala moje máma. Rozstřílím vás na hadry! Zastřelte po svíji! Rozumím. Je mi líto, šéfe, ale moje je v opravě. Asi by tady teď měl někdo uklidit. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozmaď pálkou a ohňostroj si nech až nakonec na ten nejlepší. What? Comes in my heart a drumming, I hear the bagpipes summon, my bonnie lassie's coming, coming to me, coming to me. Edu! Já s tím nebudu dělat, já už se na to můžu vystrat.